Děkujeme za sledování a sdílení našich videí a pro zachování nezávislého zpravodajství zvažte prosím i finanční dar pro Český list. Mockrát děkuji. Veškeré zásady, které Evropská unie měla, jakákoliv představa organizace založené na pravidlech, to vše bylo vyhozeno z okna. Nyní Evropská unie není ničím jiným než lukrativním prostředkem vlivu pro největší členy Evropské unie, což znamená, že se nejedná o Evropskou unii, ale o organizaci ovládanou hrstkou států. Hrozí nebezpečí, že se stane bezvýznamnou, protože takové chování nebude vůbec nikdo tolerovat. Evropská unie se sama zahnala do kouta. Borrell v průběhu let učinil několik podnětných prohlášení, v nichž předpovídal vítězství Kyjeva a vyzdvihoval roli Evropské unie při jeho dosažení. Všechna se ukázala jako nepodložená. Ukrajina prohrála a Evropská unie nemůže na tomto výsledku změnit vůbec nic. Děkujeme, že sledujete Český list a sdílíte naše videa.